Dobrý den. Už dvakrát jsem byl letos v Pražském divadle na Vinohradech na kočičí hře s Jiřinou Bohdalovou. A vždycky jsem si vyposlechl, co si lidé vyprávějí. Kdekdo se odvolával na tu starší kočičí hru s Danou Medřickou, aniž by ji viděl. Ne proto, že by se jim Jiřina Bohdalová nelíbila, ale prostě proto, že vědí, že taková nějaká slavná inscenace tady byla. Když jsem kočičí hru s Danou Medřickou a Vlastou Fabiánovou před lety uváděl na obrazovce v premiéře, samozřejmě jsem chtěl vědět, jak to představení vznikalo a jak se také natáčel záznam. A tak jsem zašel za režisérkou Evou Sadkovou, která právě tento záznam pro televizi připravovala. A hodiny jsem poslouchal její vzpomínky. Proto i tentokrát jsem ji poprosil, aby mě vyprávěla, mě, ale i vám. Budeme si spolu povídat hlavně o paní Medřické a její kočičí hře. Nicméně, vzpomínáte si ještě, jak jste se s ní jako s herečkou setkala poprvé? Jak napsala Božena Němcová dávno, dávno již tomu. To jsem rovnou ze školy, ještě s čerstvým diplomem, začala v televizi režírovat Stroupežnického s Víkovským Raláškem a hned poté Sartrovou Počestnou děvkou. Tenkrát jsem skoro nic nevěděla o Sartrovi a vůbec nic jsem nevěděla o Počestných děvkách. Měla jsem jenom to štěstí, že jsem znamenitě obsadila titulní roli Danou Medřickou a ona ji s velikou laskavostí vůči režisérovi vytvořila. Už od té doby se ale ke mně chovala jako k mnohem mladší přítelkyni a já jsem jí za to do dneška hrozně vděčná. A tak to vlastně zůstalo celý život. Kdy jste viděla kočičí hru prvně? Byla jste na premiéře? Ne. Na premiéře jsem výjimečně nebyla, byla jsem někde mimo Prahu. A viděla jsem ji poprvé v řadové reprize, a žasla jsem, že všichni lidi se chovali, jako by se jim dostalo v tu chvíli svátku. A taky to byl svátek. Viděla jsem to několikrát, protože když mě požádali, abych dělala ten přenos, tak jsme ho připravovali skoro dva roky, protože Národní divadlo stále oddalovalo to, že nám to představení s prominutím dá, protože bylo neobyčejně úspěšný a dosáhlo asi 500 repriz. A tak jsem chodila vždycky s jiným štábem se podívat na to, co budeme dělat za 14 dní, ale nedělali jsme to. A od prvního setkání až do toho posledního, řekněme, když jsem to viděla po šesté, tak ve mně zůstal ten základní věm, ta síla jednoho ostrého, zoufalého výkřiku skrz slzy. Já chci chcípnout tady. Volala Erži Orbánová, o které napsal autor Ištván Erkény, že se narodila v Praze, v podobě tedy Dany Medřické. To byl její výkřik, když její bohatá sestra ji zvala k sobě do západního Německa. A ona to pozvání odmítala, ačkoliv se tady, na rozdíl od sestřičky, jaksi prala z výdobytky socialismu. A taková byla i Dana Medřická. Když jsem já na to chodil jako kluk nebo jako posluchač divadelní fakulty tenkrát a koukal jsem z Bídýlka dolů, tak mě vlastně fascinovalo to, jakým způsobem ta herečka dokáže naplnit celý prostor Stavovského divadla. Ona hrála pro mě, který byl na Bídýlku, jako kdybych seděl v první řadě. To je neobyčejná energie, neobyčejná síla. Já jsem z tohoto hlediska vnímal sílu té inscenace, její výjimečnost i důvod obliby. V čem si myslíte vy, že je důvod toho úžasného boomu, že prostě všichni mluvili o kočičí hře a všichni na to chodili? Myslím, že je to to, o čem jste mluvil, jak jste, co by chlapec, stával na Bídýlku. Já už ne jako holčička, jsem se dávala v hledišti a cítila jsem to, co vy, jak naplňuje nejen ten prostor, ale s prominutím i duši těch diváků. Ale víte, problém byl ještě v problému té hry. A to je emigrace.
kdo jiný měl lepší možnost emigrovat než Erži Orbánová ke své milující starší sestře do západního Německa? Kdo jiný měl lepší možnost emigrace než Dana Medřická, kterou když ovdověla, tak se do ní zamiloval bývalý španělský revolucionář v patřičném věku. Ona tu lásku opětovala a byl to opravdu krásný vztah plný porozumění a chuti toho věku, tedy přátelství a nejen to. Mohla se tam vdát, dokonce se tam měla vdát. A to ve chvíli, kdy podlehla tomu naléhání a šla se zeptat na vedení Činohry Národního divadla, co pro ní v blízké budoucnosti chystají za práci, kterou milovala. Když se dověděla, že nic, věřili byste, že jí nechystali vůbec nic? Ani matku, která se měla co nevidět, objevit na repertoáru a pro kterou se po mým soudu Dana Medřická narodila, tak ani alternaci té matky ti tehdejší vedení nechystalo, tak se rozhodla, že se definitivně vdá. Jeden večer mě to říkala, já jsem volala, ne, chci se na tebe chodit koukat do divadla. Ona řekla, ale prosím tě a tak dále a tak dále. A druhý den říkala, a možná, že mě uvidíš. A ten výkřik, já chci chcípnout tady, doma, slyším do dneška, protože byl plný vyznání nejenom za herečku, ale i za ženskou Danu Medřickou. A vždycky teda je to pro mě naplnění toho, co si myslím i já. Neměla jsem Španěla, neměla jsem tu možnost, ale snad by to bylo nějak šlo, ale bez toho pohledu, co nevím, jestli vidíte, co je za mnou, sedávám v 22 vždycky na té straně, na které jsou vidět Hradčany. Je to nesmysl, narodila jsem se tu, znám to tu z paměti, ale nedám si to ujít, vždycky a znovu. 22 je místnost na filmové a televizní fakultě? Ne, 22 je tramvaj a ta vede k Lažanskému paláci, kde je sídlo filmové a televizní fakulty a kde často jsem na katedře režie. Když jste připravovali ten přenos Kočičí hry, tak jste s nimi přišla do styku nejenom během těch mnoha a mnoha návštěv a oblídek, ale taky během natáčení. Takže by mě zajímalo, mluvím s nimi tedy, s paní Medřickou a s paní Fabiánovou, tak by mě zajímalo, jakým způsobem ty přípravy probíhaly, jakým způsobem ty dvě dámy pracovaly. Ty dámy pracovaly, že to pro mnoho dnešních lidí u divadla bude vypadat jako pohádka. Ty pracovali téměř nepřetržitě, zatímco my jsme si dávali o pauzách na přesvícení kávičky, cigaretky, limonádky, tak ty dvě ženský lítali po jevišti, jedna byla upoutána jako na invalidní vozík, Vlasta Fabiánová, a Dana Medřická s tím černým kulichem staženým až takhle neslušivým, hrozným, v teplým svetru a tlustých teplejch punčochách lítala po jevišti, přesedávala a něco hulali. Kameraman přesvěcoval jednu dekoraci na druhou a já jsem se tam byla podívat, pozvat je též na limonádku a hlavně jsem volala ženský, co tam děláte? A oni volali, no zkoušíme, ne? A já jsem řekla, po 500 reprizách. A oni řekli, ne, ale teď on svítí na nás, tak musí vidět, co děláme. A to opravdu dělali proto, aby to bylo dobře. Neměli jiný důvod. Nepotřebovali se nikomu zavděčit a nedostali větší peníze. To bylo jedno. Dělali je to, protože je to těšilo a aby to bylo dobře. Když se dělá televizní záznam, musí se některé věci modifikovat. Musí se třeba ubrat líčení nebo přidat líčení. Jak to bylo tady v případě Kočičí hry? Tady v tomto směru neměla Dana žádnou práci, protože se nelíčila.
A když já jsem volala, a kdy se nalíčíte, tak Vlasta volala, já už jsem. A Dana řekla, já taky. A nebylo na ní nic. Ani tolik rtěnky, co já mám teď. A já jsem řekla, jak to, že už jsi? A ona řekla, líčí se Erži Orbánová, umíš si to představit? A já jsem řekla, ona ne, ty jo, ty jsi herečka. A ona říkala, no ne, ale proč bych to dělala? Když to nedělám na celý jeviště, tak velikánský hlediště, proč bych to dělala na kameru? Tak jsme chvilku tak se drobně přeli. Výsledek bylo je, že jsme ji přepudrovali. A ona řekla, no tak prosím, no. A šla. A hrála to tak, že nepotřebovala se líčit. Byla to ta figura. Jaké bylo vaše poslední setkání s paní Medřickou jako s herečkou? Na to nevzpomínám moc ráda, protože jsem ji obsadila do jednoho Simenona, do původní televizní inscenace. Ona mě volala, že dík, že se těší, ale hlavně jsem se těšila já. A pak jednou zavolal její syn, Vašek Vidra, a říkal takovým podivným hlasem, který jsem u něj neznala. Máma vás pozdravuje a nemůže přijít ale na tu první zkoušku. Já jsem ji odvez do špitálu. A já jsem volala žoviálně. No a co? Já vozím svou maminku do špitálu každou chvíli. To nic neznamená, to se ti nemusí třást hlas. Jen jí řekni, že jí pozdravuju, že na ní pochopitelně počkám, jak dlouho bude třeba a že když tak, že tam přijdu, jí to vykládat, udělat výklad do špitálu. To, že všechny potěžíme. A on se pokusil se usmát, ale neznělo to přesvědčivě. Za dva dny poté jsem jela ráno autem služebním do práce a najednou někdo, kdo seděl vepředu, řekl ticho, ticho. A hlásili z rádia, že dneska k ránu umřela Dana Medřická. Umřela nedostatečnou péčí lékařky a já to do dneška nemůžu pochopit, že nevěděla, jak strašná by to byla škoda, kdybych jsme ji neměli. A byla to škoda a je to škoda. Vždycky, když se něco obzvlášť povede jejímu synovi, nemyslím v seriálech, Vaškovi Vidrovi, tak jsem ráda, že k němu můžu přijít a říct, máma by měla velikou radost. Ale jak už se do toho hlasu něco loudí, tak jemu se něco loudí do očí, takže od sebe utečem. On mě stiskne ruku nebo dá pusu a poděkuje a rychle běžíme pryč, aby jsme nebrečeli. Protože ta Dana, já nejsem schopná o ní mluvit v minulém čase.